Ahoj, zás u další Minecraftu. No, Minecraft je to chutnej, protože je to As Ranchem. No, to je zda jsem pěl a vždyže bych se jakýkoliv. Je to zda jsem svět, že jo? Jo, je to prostě takový stejný. Done, in world, a mělo by to jít. Takže se mi tráří svět. Jo, a je to taková zajímavost. Nejde to na multiplayer. To jsem zkoušel, když o to. To was stay text, ale. Že je. Ale. Okay. Sneaky. Jo, co bylo vyřezané? Přijde se ty, ale vyzkoušíme. Jako nesvím, takže to je... OK, něco já... Já tady to sám můžu mít... Jakokoliv kápi... OK... What the... Kápo, tak to je super! Zajít je, co? Teď to už dělám jen tak. Ty se bojíte, he? Pane záčče. Že? Si na Minecraft ten dostat, to je ještě nič. Plus ještě AI Carver Fungi. Bože. To je top. Takový něco fungá, jako dalšího zastíhá, nebo ještě někdo do kalendářů, co je jako dalšího fungá, AI, zaspívat jako další hudbu českou a vyzkoušet, že fungá umí dobře česky. Tu středě se mi, že fungá umí tak trochu česky. A... Takže jen u dalšího skvělého videa zatím. Čus.